Marvex mi poradil zase úplně nějakou... Tady musíte tudy hoši. Kryt? Oh, děláte se srandu? To kdo to poslal? Oh, tak Miky. Kolik? 20 000 korun. Ne! Ty jo, máso. Dobrý auto, wow. Dobrý auto. Když se vybírá na dobrou věc, tak se přidám. Zdravím všechny. Mity, díky moc, kámo. Wow, vůbec nevím, kdo to je. Wow. Vůbec neznám tady toho člověka, jestli někdo znáte, tak... Ty ne, wow, ale kdyby náhodou se chtěl nebo chtěla poznat, tak Twitch TV lomítko říct. Díky moc, Mity. Děkuji moc za obrovský, vlastně největší donate dneska. 20 000 korun. Ty kráso. To je masakr, ty kráso. Wow, klobouk dolů. Pro tebe. A hlavně do chatu by to chtělo nějaký obrovský hype, nějaký pozdrav. Největší donate vůbec v historii, ne? Nikdo nedostal víc. Víc doprava, 20 000 v jednom donateu. Ty kráso. Já se snažím. Víc doprava. Wow.